o co jde. Když otevřete tu knížku, který se teda omlouvám, jsem jich přines málo, já jsem jich přines 6 na ten den, 6, IPV 6, říkal jsem si, že se prodá tak 1, 2 a oni se prej po nich zaprášilo hnedka, takže bohužel, ale ta knihy jsou k dispozici na knihynic.cz, můžete si je objednat, ale už vám je teda Pavel nepodepíše, musíte si ho někde ulovit. Tak když si ji otevřete, tak se tam dozvíte třeba, že v tom ohlášení směrovače, co se používá v IPV6 sítí k tomu, aby se vůbec dozvědělo zařízení o tom, kde je nějaký směrovač a taky si případně nakonfigurovalo IP adresu, tak tam může přijít volba s prefixem síťovým a v té volbě s prefixem je ten prefix a pak je tam takový příznak, který se jmenuje L. A ten příznak L, v knize je napsáno, že příznak L on-link na lince znamená, že prefix lze používat k rozhodování, který uzel je lokální, tedy přímo dosažitelný linkovou vrstvou a který nikoliv. To je pravda a teď je ale otázka, jako k čemu to je dobré. Tak, důležité uvědomit si, že vlastně tohle je jedna z věcí, kde se ta IPv6 docela zásadním způsobem může lišit. Nemusí, ale může. V IPv4 je situace celkem jednoduchá. Vždycky máte svatou trojici, adresa, maska, brána a zjednodušeně se dá říct, že pokud se chce to zařízení s někým domluvit, tak aplikuje masku na adresu svou a na adresu cíle a pokud potom vymaskování, tedy operaci AND logické, vzniknou stejné adresy, tak jsme zjistili, že to je vlastně adresa, která je takzvaně místní a posíláme pakety přímo, zjišťujeme linkovou adresu, MAC adresu třeba na Ethernetu, to je toho cíle přímo. Zatímco když se nám ty adresy neschodují po tom vymaskování, tak jsme zjistili, že to je vzdálená adresa. A místo toho, abychom ten IP datagram poslali na adresu cíle, tak ho pošleme nějaké bráně, která zajistí poslání někam dál. To znamená, že když si vezmeme, tak vlastně v IPv4 to funguje tak, že co je ve stejné podsíti, co je ve stejné podsíti dané tou síťovou maskou, tak je vlastně jakoby on-link a všechny ostatní adresy jsou off-link. Z toho nám taky logicky vyplývá, že brána musí být součástí té podsítě, takže je takové to známé pravidlo, že když máte v /24/256 možných adres, tak jich reálně můžete využít jen o 3 míň, protože jedna padne na adresu sítě, jedna padne na adresu broadcastu, což jsou docela zbytečně vyplácené adresy, které jsou vlastně dneska k ničemu, a jedna padne na ten router, který vás spojí dál do internetu. U IPv6 tohle můžete dělat úplně stejně, ale nemusíte. V IPv6 máte něco, co se říká linkové adresy, jsou to ty adresy FE80, které jsou vždy k dispozici. A to jsou adresy zároveň, které jsou vždy on-link, protože jsou link local, to znamená, ty jsou vždycky na lince přímo dostupné. Ale to taky znamená, že už žádné jiné adresy na lince být nemusí. Úplně stačí tyhle, protože když používáte například tu automatickou konfiguraci, tak ten počítač, který se konfiguje pomocí těch ohlášení směrovače, tak si nastaví tu adresu směrovače právě pomocí link local. On nepotřebuje nastavovat globální adresu směrovače. Takže právě proto je v tom ohlášení k dispozici tenhle ten jeden bit, který nám říká, jestli to dané zařízení je on-link nebo off-link. A my můžeme klidně v IPv6 mít všechny adresy, kromě těch link local adres, nastavené jako, že jsou offlink, tedy že nejsou na lince. No dobře, a k čemu to celé může být dobré? Tak, už to tady taky několikrát padlo, pokud spolu někteří více uživatelů sdílí linkovou vrstvu, to znamená, jsou zapojeni na jeden switch, jsou zapojeni připojeni k jednomu APčku, můžou si všelijak škodit. Máme falešné směrovače, máme falešné DHCP servery. Je to naprosto nezávislé i na rodině protokolu, jestli to je IPv4 nebo IPv6. Prostě můžou si škodit a ty útoky se snažíme potírat takovými různými mechanismy, které jsou v těch switchích, jako ten DHCP snooping, RA guard a tak podobně. Pak jsou ještě zranitelnosti multicastu, samostatná kapitola, kde třeba u IPv4 vám to až tolik nevadí, ale u IPv6 je ten multicast vlastně součástí toho, jak funguje objevování sousedů, takže když rozbijete multicast, dokážete rozbít docela dobře celou tu šestku.
tohle to obecně, jakoby, pokud nemáte bezpečnou L2, tedy tu linkovou vrstvu, tak jakoby už není možnost nějaké hrát si na nějakou bezpečnost na vyšších vrstvách, protože to všechno jakoby se boří v tom písku té nebezpečné linkové vrstvy. Takže co se dá dělat? První věc, co vám IPv6 umožňuje díky svému adresnímu rozsahu, je místo přepínání směrovat. Prostě každý uživatel dostane svoji vlastní malinkou síťku, kde bude jenom on a router a tím pádem nemá komu jinému škodit. Tohle to je obecně dobrý nápad, ale samozřejmě naráží to na některé věci, jsou praktické, nepraktické. Jako například tady ta konference. Na místní Wi-Fi síti já nejsem schopen vám každému tady zařídit samostatné SSID, abyste každý byl oddělený a nemohl komunikovat s těmi ostatními. Takže tam je to potřeba řešit nějak jinak. Další věc, když se podíváme do historie, tohle je známý obrázek konceptu Ethernetu z roku 1978, tak kdysi dávno ty lokální sítě skutečně byly nějaká sběrnice, která se tady jmenuje ten Ether, proto je to Ethernet, a na které byly ty počítače zapojeny a která, když tedy ty počítače skutečně chtěly komunikovat spolu mezi sebou, tak přímo mohly, protože prostě po tom stejném drátu měli to stejně daleko k sobě, jako to měli daleko vlastně k tomu routeru, což byl jeden z těch počítačů na tom drátu. No jo, ale my už od tohohle jsme se někam posunuli. Dnešní počítačové sítě vypadají takhle. A i když jsem tam nakreslil Wi-Fi, kde řeknete, že ten vzduch je přece společný, tak to sice máte pravdu, ale ve skutečnosti v infrastrukturní Wi-Fi síti, což je každá, kde je APčko, tak nikdy nedochází k přenosu přímo mezi stanicemi. Stanice se navzájem neposlouchají, to znamená, ty já prostě to ignoruju. Pokud chce jedna stanice komunikovat s druhou, vždycky to musí dělat prostřednictvím access pointu, který ten provoz otáčí. Takže, co vám IPv6 umožňuje? Bezpečněji s offlink prefixy. Každý hardware, ať už to je switch nebo Wi-Fi APčko, umí nastavit izolaci klientů mezi sebou. V podstatě to znamená, že ten hardware dělá méně práce, protože vy po něm nechcete, aby předával ty data, které od jednoho klienta k druhému klientu, což by normálně dělal, musel dělat jakoby navíc. Takže on dělá méně práce, ve vzduchu je méně rušení a navíc je to bezpečnější, protože když klienti mezi sebou nekomunikují, tak si nemůžou škodit. Má to jeden zásadní problém. Nefunguje to. Respektive... Takhle. Ono to docela dobře funguje, protože lidi, co jsou na Wi-Fi síti, většinou chtějí komunikovat s internetem, nechtějí komunikovat mezi sebou. Vy tady taky většinou nechcete komunikovat mezi sebou s těmi počítači. To znamená, že vy klidně můžete komunikovat jen s tou bránou, ale co když budete chtít komunikovat mezi sebou? Ta izolace vám v tom zabrání na IPv4. Na IPv4 to v podstatě není možné nějak snadno obejít. Na IPv6 to obejdete velice jednoduše. Anoncujete prefix jako offlink. A to znamená, že i když to vaše zařízení bude chtít komunikovat se zařízením vašeho souseda, které je ve stejném prefixu, tak ve skutečnosti to zařízení vaše pošle ten provoz nikoliv přímo tomu sousedovi, ale pošle to na adresu routeru. Router to vezme a pokud zkonstatuje router, že to je v pořádku, že se to má poslat zpátky, tak to pošle zpátky. Pokud je router součástí APčka, což je u těch menších instalací naprosto běžné, tak to vlastně ani není žádný krok navíc, ale ten router obvykle vám umožňuje už nastavit nějaké firewally, nastavit nějaké politiky, které vám zabrání v zneužití a v šíření těch věcí, které si nepřejete, aby šířili. Takže pokud nastavíte prefix offlink a zapnete izolaci, bude vám fungovat i komunikace klientů mezi sebou, což ve IPv4 nedosáhnete. Takže tohle je třeba příklad, jakým způsobem se dá vlastně využít výhoda IPv6. Když bych to měl shrnout, tak v IPv6 neexistuje nic jako maska pod sítě, všechno to je jenom taková emulace chování IPv4, aby sítěři, kteří přechází, měli jako pocit, že je to podobné, ale ve skutečnosti každý uzel vlastně zná jenom svoji adresu, nic jiného, a všechno ostatní je starost těch směrovačů, které se starají o to, aby se doručovaly pakety jak mezi těmi uzly a internetem, tak i mezi uzly navzájem. No ale aby to mohlo fungovat, tak potřebujete vypnout tu IPv4, což je třeba důvod, proč tady máme IPv6 only síť. A mimochodem, ano, na tomhle tom routeru je nastavená izolace klientů a jsou tam anoncovány prefixy jako offlink. Takže byste neměli si mít možnost navzájem škodit. Teda nezkoumal jsem firewall, ale
ale při nejmenším tahle ta věc tady nastavit a je to obyčejné OpenVRT, takže jde to nastavit všude. Kdyby vás to zajímalo a chtěli byste si o tom přečíst víc, je to informační RFC 5942. To je ode mě všechno, poslední moje dnešní prezentace. Tak jestli máte někdo nějaký dotaz, já poprosím Františka Vaňka. Dotaz není, tak děkuji.